to pak prosím. Jasně, natáčíš, jo? Jo. Natáčím. Jako, ale oni pracují s dospělým. Oni pracují s dospělým. A co máš? Co máš? 17. Den. Ukáž 17. Mu to dokázat. Ej, mu to dokázat. 17. Den. Nech to. Děj se. Děj se na to normálně. To máme hodně. 17 den co? Jo, tak jsem to juhácí. Udělal. Juhácí. Ejte tuž puťák. Juhácí. Ou. Ne, to junáci, ne juhácí. Máme to. Máme to. Já si myslím, že junáci. Máme tak si to tam když přemrknu. No tak juná, trojka juná, ne? To napiš juná. Tak, Domčo, ale utíkejte, jo? S kým seš? Dominiku, nám se aspoň jedno slovo, prosím. Jo, aspoň jedno, ukaž. Míš aspoň tak písmene. No jo. Ne, si, o, hle, a. Co máme? Já tě, počkej chvilinku. Dívej, já tě, 25 číslo, 25 junior, 25, ne, pardon. 29, krásný. 29, tam je hůl. A já jsem řekl, tam byl je hůl, jako normálně hůlka. A já jsem řekl, počka! Hůru, čárka, hola. 21, 13, a jedna se naši 13. A ještě něco na druhé straně, na druhou zátky. Jo! Můžete se kouknout, všechno jsem nakopíroval, co měli oni. Jo. No tak co třeba máme. No jako, ale oni pracují s dospělým. Dominiku, mohla jsi tam dnes jedno slovo. Já neumím číst, tak co? Ani já. A kde je zase Lukáš? 6 kýva. Hej, to asi nemáme. Dominiku, dívej se na mě. To máme už. Zapiš všechno, co máme. 31! Já spásu. 31? Já spásu. Své spásy. Jo, své spásy. Už to je. Své. Jo, spásy. Počkej, můžeš nám pokřít, já to jenom přepíšu. Počkej. Já jsem si ty chatky chtěl udělat, jakože jako... Helme, já vydržím, ne, noze! Vašku, běž dolů, normálně. Já se stávám, hej, ne, noze! Ještě k tebe! Jo, až paníš do běha. To nemám. Dominiku! Hej, co máme ještě? Co my máme? Do kolika ty to jde? Já se zeptám. Zbyňo! Zbyňo! Do kolika ty to je? Do 35, trojka a pětka. Co je 30? Do 35. 35. Tady 35, vytisne E. Máme to? Vyhráli jsme! Ale my už to máme! Nemáme to, ale popsali. Oni vyhráli! Ježíš, nemusíš pořád to. To nemůžete vědět. Vyhráli. Sedmičku najíte, běžte najít sedmičku. Sedm? Najděte sedmičku. Oni už to mají, kluci. Ach jo. Tak vidíš, ha? A ty se neposmívej. Jo, to máme. Kdo se ti posmíval? 2, 3. Sedmička se hledá. 4.
25. Co? A to víme. Chcete to vypnout? Mhm.